Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry Splinter Cell Blacklist. A myslím si, že se tady můžeme podívat už dál. Aha, my se musíme někam dostat, tamhlenc až. Olala. Dost. Ty brďo. Takže to uděláme asi znovu, protože já ho nemůžu vykilovat. Tady je zavříno pro jistotu. Dobrý. We're clear, let's move. Where's this tunnel, Nuri? We're close. Tak jo. We're almost at the entrance. On jde úplně v pohodě. Já už nemám zásobníky. Grim, we're approaching escape tunnel. Give me options. Option. The river's the only one. I see a boat at Nuri's private dock. Tak, teď jsme v tajném tunelu. No, if I get shot, it won't be in the back. Tak. Posily v případě odhalení. It's a simple arrangement. He gives me cash and I send him soldiers. Yeah, what are the soldiers for? For none of my business. Tak jde na to. Let's move. Not so fast. Oni tady budou určitě. Stay quiet. It'll be easier for both of us. No to teda jako. Dobrý, můžeme střílet. A tak nic, takže kontrolní bod, já musím být trošku blíž, i když oni mě uvidějí zas. Teď tady není, ale já už je. Jo, tady si můžu vzít cokoliv. Nechci.
dobrý. Tak, jeden zemřel, ještě uvidíme ostatní. Jestli dokážou zemřít. Ajaj. Dobrý. Ajaj. Dobrý. Tady to se mi nelíbí. Vůbec. I see an SUV of hostiles inbound, Sam. Get to the dock quick. Copy. Do doku rychle. Rychleji už to moc nejde. Dobrý ukládání. I want names. Here. This file contains the names and passport numbers of all the operatives I sent Sadiq. To máme radost. Copy. We don't have time. You expect me just to trust you? Sam, you gotta move. They're almost on top of us. No, no, no. It sure sounds like it, doesn't it? Nuri's file checks out. Get out of there. Super. No, já nech, no. Nebo jenom, nebude konec. Jo, dobrý. Wow! To jsme zvládli, terrorist factor turned. No, moc jsem jako tajně toho neudělal, uznávám. A tady jdeme Pantera, obešlí nula, zabití, docela dost. Ale podle mě to stále nebude stačit. Jistě, že ne. Že tajná zabití není úplně to hlavní. Útočník, tak taky pár bude. Taky. No, to je jedno. Každopádně jsme to nějak zvládli, tohle přeskočíme. A myslím si, že můžeme pokračovat. With any luck, we should get a trace on Sadiq's people soon. Hey, how come you let him go, but I'm stuck in here with you idiots? Because you're useful in here, he's useful out there. DC suspects Iran may have a hand in the blacklist. Nuri could be one of their operatives, and you just left him on the ground. It's called turning an asset. It's a mistake. The situation with Iran is too volatile. It sounds like you've been chatting with the president. The next time you two talk, be sure to mention this. Charlie? Tracker. I got an idea from your email trace and installed a virus on Nuri's phone. We got GPS, voice, data, and there's a good chance he'll infect his computer before he swaps phones. We're gonna get way more out of Nuri this way than if we had him locked up with COVID. I disagree. You don't care. I got it. I'll shut up. Look, all you're getting out of Washington is maybes. I'm getting us intel. You're gambling with a war. Sadiq already started a war. It's up to us to find a way to end it. Let's keep working on those passports. We need a lead, and we need it now. Wow, zvládli jsme to. Opuštěná továrna? To myslím, že bychom asi mohli, ale my máme dost peněz. Takže myslím, že bychom se mohli podívat za Charliem a zkusili se ho zeptat na nějaký vybavení. Ahoj, ukryt, blacklist, odemykání. To je vem, blacklist 0. Brýle, zařízení, zbraně, ne, to není ono. Charlie, good tohle jsem chtěl. Nothing says thank you like blowing it up. That is what it was designed for. I know, but it doesn't mean I don't get attached. To a drone. Gratulníčko. You're one of a kind, Charlie. You mean that in a good way, right? Tak, mise, ne, upravit vybavení. A špion, žoldán. Já chci vylepšit sebe, jestli to bude teda. Tohle je ten operační oblek. Ale nepřijde, že by tady jako něco bylo už jako dobrýho nebo lepšího. Vybavení B. Jo, to je jenom jasně.
to opravdu asi nemá moc smysl. I think we're good. Cool. I'm just gonna build some more shit for you to, you know, explode. No super, tak jo, budeme vyhazovat do povětří. Tak je tady něco vůbec, někde, asi ne. Hele, tak upravit vybavení, zbraně, wow. Je to moc pěkný. Tak jo, takže já si osobně myslím, že prokecáme se všema. The intel you dug up from Nuri has promise, but it's taking a lot of sifting. Uvidíme, kam nás to přivede. It's hard to say until we have confirmation. Vylepšení letadla. Haha, jsme u toho. Super. Tak, odemčení radaru. Prodloužení dosahu radaru, znázornění směru pohledu. To chci vylepšit. Tak kokpit už máme hotov. Co je tohle? Ne, počkej, my jsme chtěli tu ošetřovnu, jestli můžeme, ale to stojí hrozně moc peněz. On nemůže k zakoupení 7 zbraní z černého trhu. Tak to bychom taky měli a to je všechno, víc jde můžem koupit, wow, škoda. Proveďte ještě 20 kontaktních akcí za 30 tisíc, hele tyjo, to bude taky zajímavý. Mohli bychom se v jednom díle podívat na to, co to je. Tak, teďkom bychom tady měli mít teda víc zbraní. Takže já nepůjdu sem, ale půjdu za Charliem zas. Neříkej, víc jsem ho koupil. Tak, jdeme na to. Máme mít nový zbraně. Dobrý, to už jsme slyšeli, blá, blá, blá. Upravit vybavení, jo. Tak teď mě fakt zajímá, protože když dám pistol, tak by tady měl být nový, že jo, a jsou, jo, to je černý trh, dostřel síla, ale je to dost teda blbost. Tady je tudle, to je furt nejlepší, zdaleka, tady je síla, ale to je brokovnice, speciální zbraň, taktická kuše, umračovací pistole, a nemůžem už nic. Tyjo, špion, jo, predátor, sabotér, špion, kupte si slot pro vlastní vybavení, vytvořte si na míru vlastní třídu špiona, tak tady je žoldák, wow, tak to asi nic, takže zpět. Cool. I'm just gonna build some more shit for you to, you know, explode. No jo, prosím tě, aby si spůrně to nestěžoval. No, tady něco by mohlo být. To je furt mluvit, takže to nic. Tak jo, takže jsme si otevřeli nějaký zbraně z černého trhu, ale nejsou tak dobrý. Aspoň zatím. Takže jdeme, použijeme SMI a opuštěná továrna je nové. Je to v Londýně. A já si myslím, smrtící, to už je fuk, cíl vysoké hodnoty je tam překvapivě. A víte co, jdeme na to rovnou. Žádný keci mě nezajímají, je to továrna v Londýně a to mi stačí. You know, we wouldn't have to jump through all these government hoops to trace Sadiq if you would just let me hack into MI5. Then we have an international incident and you rot in Belmarsh prison the rest of your life. Not if I don't get caught. Someone gonna fill me in? We've been chasing those passport numbers you obtained from Nuri. Network analysis, travel heat maps, financial transfers. Bag-biting analytics. Just tell me what you dug up. Nothing. Proof positive that I shouldn't be wasting my time cludging through data mining routines. Holy shit. The engineers are in London. Still hate analytics? Nice work, Grim. All these people connected to Sadiq and each other. Oh, it's a sleeper cell. Was they've been activated. So how do we play it? No, já si myslím, že sem tam půjde a všechny rozstřílí, takže jdem na to. We only have one choice. Yeah, tap MI5, see what they know. Let it go, Charlie. We can't risk it. Sadiq is ex-UK intelligence. We may still have friends on the inside. We sound an alarm and he'll run before we get close. Looks like they're holed up in an abandoned mill. It's right on the water. Multiple points for sniper cover. I'll pull a plan together. Charlie, back her up. Briggs. Right here. We got a mission.
I want you on Overwatch. On my way. Tak jo, jdeme na to. No já se vezmu za samozřejmě tohleto. Zase Tri-Roader, už to začíná. Ne, máme lítat. Každopádně se dostaneme do opuštěné továrny, která teda, jak říkali, je na vodě. A uvidíme, jak moc dobře nám to půjde. Ahoj. To bylo dobrý. Ale ne. Promiň. Já sám to nemám rád. Ne, takhle ne. Pejsek je. Mě tak strašně mrzí. Střecha. Dobrý, nikdo tu není. Takže musíme se dostat tamhle nahoru. Ten to dobře schytal. Takže tam nejspíš už nebude nikdo. SVU, to my máme, že jo. A jo, to máme už něco takovýho, mám tlumič. Dobrý, jak to můžeme dovnitř. Tak, šup nahoru ještě, tak bezva. Teďkon se dívám, jestli tady někdy nemůžeme, musíme nějak to obejít. Teď už je jenom otázka kudy. Tady je žebřík, tak ten využijem. Jo, no dobrý. Vyskočil to krásně teda. Šup. Tak, dobrý. A nahoru. Teď si budeme dávat pozor. Jestli se tady... Jo. Headed up the factory wall. Briggs, you got my six? Cop. Reach position Bravo. I've seen a truck heading out. Looks like they're moving cargo. Copy. Sam, 12 o'clock. Děkuji. You okay? I'm on the roof. Dug up some old blueprints. This place used to be a flour mill, so if you look in the north wing, there's a freight elevator. Tak, já jsem tam toho teda vykilil. Jsem duch, nikdo mě vůbec nevidí. Prozkoumejte buňku ženistů. Můžeme se o to pokusit. Samozřejmě jako... se to nezdá. Dobrý. Jsem hrozný killer, já jsem zabiják jako sviň. A já tam teď nechci. Vezmem
Koupili jsme tu pistoli. Tady nikdo není. O, prdím na lasery, mě se nevšimne. Dobře, jsem ho zabil. Je tady někdo? Asi ne. Vypadá to, že tady nikdo není. Takže pro nás výhoda. Nikdo. Tady taky ne. Furt nikdo. Ono. To jsou nějaký zvuky. Máme sniper. Snad si mě nikdo nevšiml, že jsem ustřelil. Nic nebudeš říkat, sponé už dál teda. A teď už taky ne. Tam nahoře nic není. Area secure. Ale pochybně. Nepochybně. Ale co je tady to? Nemůžu spadnout. Asi jindy. Tady tudy budu asi domnit, že jo? Tak šupneme dovnitř. Nevím, co to tady. Mezerní klést. Ne, takže já půjdu tudy. Ale tady je žubřík nahoru. Takže se tam dá dostat spousty způsoby. Že jsem si tohohle žebříku vážně nevšim. Ale to je pecka, to se mi líbí jako. Tak, já se zkusím dostat. Ne, protože tam je nějaký balíček a mě by zajímalo, co to je. Není. Tady je výtah. Ten máme použít. Sam, I don't like this. We ID'd the men Nuri sent here and they aren't just muscle. Can you give me specifics? We're looking at specialists. Chemical engineers, snipers, tech operatives. That sounds like an all-star team. I guess you can add professional drivers to that list. SMI's been tracking the truck since it left the mill, hit every tunnel in the city, and swapped vehicles more than once. We lost it. Their cargo must be connected to the next attack. I copy. Prověřte bunkr ženistů. Prověřuju. Dole asi nic nejí. Bombom. Tady se to ukládám. To. Hele, tady můžem oknem. Jo, tam můžem pak když tak ještě
mrtvá schránka, sakryš. Tam je ta mrtvá schránka, tam já musím. Tamhle. Jo, nevím, jak bych tohle měl prostřílet. Jsou tady dva chodící celkem, takže to se uvidí, až půjdeme níž. On možná půjde tady nahoru. Šel. Druhý chodící ksicht. A nevím, jak on moc kam chodí. Jdeš sem, ke mně. Jaj. Nejde. Tady asi nic. Tak. Tady teda asi taky nic. Já nevím, jestli to mám opakovat. Asi ne. Tak dron je mrtvej, naštěstí. Teda dron, ten, co má ty drony na starost. Takže pokračujeme směrem dolů, i když ta byla ta mrtvá schránka. Ticho, nekecej mi do toho. Přemýšlím, jak se dostat nahoru. Proříznout. Prořezávání je sranda. Tak, zkusíme jít tudy. Jo, hele. To vypadá dobře. Moje. Super. To jsem nevěděl, že tohle je neprůstřelný, jako. Ono to je zjevně průstřelný, ale nezabilo ho to, takže, nebo není, a to je jedno. Každopádně přes sklo už nikdy střílet nebudu, nemá to moc význam ani smysl. To je nouťas. Ne taky dobrý, ale musíme nejdřív...
se dostat nějak odsud. Tak, tady jsou náboje. Tak. Another truck is leaving. I see it. Try not to lose this one, Charlie. No, humor, that's new on you. Do what you can. I'm heading to the loading bay. Ticho. Moc řveš. Ale skovaný je pěkně. Jsou blbci. Žoldák. A zkusíme to ještě jinudy, když já bych... No, zkusíme to jinudy. Promiň. Se ti vážně omluvuju. Asi. Máme dole notebook. Have you ever met the man? Once, briefly. Scared the hell out of me. You were there when it went down in that. Tady asi nic nebude. You just look in his eyes, mate. And it's like there's no one there. Just a machine that makes death. He's good. The embassy in Vienna, Dakar, that thing in Sevastopol, that was him, wasn't it? School buses? Yeah, that was him. Put it together in 2 weeks with a team of three and no backup. Well, he's good. They're scaring. Okay. Tady se v ně půjde víc. Dobrý, aspoň že tak. To šlo. Bylo to lepší, než jsem čekal, popravdě. Takže tam musím do něj dvakrát střelit. Jakoby, asi. Jestli to jde teda v tom módu. Ale myslím si, že asi ne. Tak, tady někde by měl být ten notebook. Notebooku, kde je notebook? Hej, kde je? Mě jste ho tady předtím ukazovali. Hej, kde je ten notebook? Hej, no tak, tohle není moc hezký od vás. Já chci ten notebook. Hej, kde je? Jestli je vůbec tady, jako? Tohle je notebook, hele. Ten notebook, co? Počká, tohle to když rozstřelím. To přestane svítit. Ne, že by mě to úplně překvapovalo, ale... Můžeme jít tady, můžeme odevřít. Hele, dobíjení. Čup. Zbraně a zařízení byly doplněny. Tady nejspíš pokračujeme. Tam dole by asi na nás nic nečekalo. Tak, otevřem. Ah. Scanning now.
We wanted evidence Iran was behind the blacklist. We just found it. Get these over to Caldwell ASAP. Shit. Grim, take a look at this. They're mapping projected kill zones for an attack. What is it? Nuke? Dirty bomb? Hard to say. I'm sending you a shipping manifest. Aye, aye. This the last lot? Yeah, that's all of it. Right, rally everyone. We're pulling the plug. Looks like their last shipment is about to leave. Reposition brakes. Have him disable the truck. Negative. This could be our only chance to find their destination. I'm gonna put a tracker in their cargo. They're in hazmat suits. You don't know what you're dealing with. Probably trained with worse. If a single guard spots you, it's all over. Forget who you're talking to. OK, takže tady bych to viděl na to, že to tady ukončíme na chviličku a my se uvidíme u další epizody. Já doufám, že se vám tato líbila a uvidíme se u další, budeme se snažit dostat do toho nákladového prostoru Štěnici. Uvidíme, jestli se nám to povede. Takže se mějte hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.